Měli jste někdy problémy s nadváhou a dostali jste třeba za to pokutu? Tak určitě, já jsem se to potkal každý. My jsme tady správně asi dneska, jo? Prvního jsme dneska nominovali Láďu Víska na tenhle díl, ale neříkám, že kvůli tomuhle tématu. Ale Láďu, měl jsi s tím problém někdy? No, když je člověk tak do těch 30, tak ne, ale tak o ty 30 ty kila jdou sami nahoru. A my jsme se vážili pravidelně, trenér Brumovský, na váhu. Ale za váhou, to byla decimálka, jedna z modernějších váh, jestli znáte. A za tou byla záclona a my jsme se vždycky jakoby takhle jakoby nadlehčili. Ale ta Rafička se mu tam hejbala, říká, sakra, stůj pořádně. A teď já nevěděl, jak to, za každý kilo jsme platili, ježišmarja, 300 tisíc, jo, to bych byl na mizině. Ale my jsme platili kilo za kilo a vážili jsme se pravidelně a je to hrozně důležitá otázka pro fotbal. Ale víš co, když najednou pak rychle zubneš, tak se necítíš dobře. Potřebuješ nějakou svoji váhu, aby si udržel. Ne. Ale trenér Kotrba, ten vážil každý den. Jo. Ten každý den vážil. A bylo dobrý, to nebylo za Kotrby, kdy my jsme taky chodili, že jo, na tuky a dřív se vážili, že jo, takový to 3, jo, jo, jo. 7. No a tak my jsme ještě tam byl jeden doktor, který to dal, on nám dal papír a my jsme se to s Fridiasem psali navzájem, že jo. Takže bylo 6, tak mi napsali 5. No tak nakonec dobrý a Dušan Uhrin říká, pojďte mi zvážit taky, teda pojďte mi změřit taky. Tak šel za druhé dveře a najednou 20 a Dušan říká, potišejc. Dušan se zvážil taky, ale tenhle ten Jirka Kotrba, který vážil každý den, tak si pamatuju, jak vyprávěli, že největší problém měl Zdeněk Jánoš, mm-hmm. brankář z Jablonce, že jo. A jak bylo vždycky váha, tak museli dva mladí přijít k němu, že jo, jak on se vážil, tak ho malinko nadzvednul. Takže vždycky mluvil 3 kila míň a najednou Kotrba tam seděl vzadu a najednou vidí to a říká, ještě pryč. Bum, 5 navíc. Strhnul váhu. Jak byla váha, tak vždycky dva museli mladí k němu. Já si myslím, že ve fotbale ty kila vaděj fotbalistům, když tím musí běhat. Já myslím, že hokejisti v tomhle to mají obrovskou výhodu. Tam pomáhají kila, ne? Zase. Tam jako se sklouznou. No ale počkej, teďka se ještě zeptám, jako u fotbalu, že máš krátkou přestávku, že jo? Tam jako by tolik nenabereš, že jo? Když jsou třeba Vánoce, ale vy, když máte... Půl roku. Vlastně, tak tam se musí člověk... No, jsou 3-4 měsíce vlastně volno, ale no, tam se něco... Přes to léto se nabere, že jo? Člověk je doma, nebo takhle, že to český pivo taky chutná a přes léto. Přes léto jsou takový ty zahradní akce, že jo, to si myslím, že každý má rád a nejhorší jsou takový ty prostě, že člověk má furt chuť, že jo. No, to je, a vadí to v hokeji? Jak komu, že jo, jsou hráči, kterým to nevadí. Podívejte se, Dustin Byfuglien, ten má nějakých 120 kilo, že jo, nebo takhle. Pod tím dresem je to schovaný, ale uvozí to, on jezdí 29 minut za zápas a nevadí mu to, jo. Aha. Samozřejmě to celý vedení na něj furt, aby jako zubnul, ale má to asi podobně, jak někteří fotbalisti, jak říká, ale že to nejde, no. To je úplně odlišný. Hokejisti chlastají v létě a my v zimě. To je krásný, no. Je to lepší teda. Máte v Teplicích taky, jak Láďa říká, decimálku? Decimálku už ne, to tam asi dřív byla, ještě asi za pana Byčovskýho, ale my se vážíme každý. Vlastně dneska máme volno, takže zítra se budeme vážit. Jo. Zítra se zkontrolujeme, aby se jsme dneska neporušili. A rozhodují i jako deka, nebo jako máme, je tam nějaká tolerance třeba? Kilo. Měli jsme kilo, ale pak některý kluci to zneužívali a už máme jenom půl kila. No. Půl jo. kila nad tu nejmenší váhu. Jo. A máš strach zítra, jak to dopadne? To byly časy, kdy jsem nemýval ten strach. Jak říkal pan Vízek, před 30 to člověk vůbec neřešil, ale teď se musím hlídat samozřejmě víc. No, už to není, co to bývalo. Já ti poradím jednu věc, to jsem si teď vzpomněl. My jsme před vážením brali takzvané prášky na odvodnění. Co to je? To jste vzal, já nevím, jestli to existuje, to jste vzal prášek. To byli jenom vojáci. A normálně jste vytejkal samozpátky.
Já opravdu ty prášky. Možná Leoš bude znát tohleto, ne? Neslyšel jste o nich, jako vytříkat samostatně dole. Furt, jako to nevím, jestli by se mi líbilo. Jako. Ale my to měli před tréninkem a ty 3 kila z vás vytekly nějak. A my jsme nemohli na trénink, protože to musí být strašná porce. Ale opravdu ty prášky byly, já jsem je brál. A vy jste si... Předvážením. Chodili jste na doping taky? V ne, době, to bylo před tréninkem, my jo, jsme platili pokuty taky, jakoby, a nechtěli jsme dát, tak jsme si vzali tabletku a za chvilku už jsme byli a to z vás opravdu... Co to je za prášky? 3 litry z vás... Ty jsi veterinář, ne? Jo, tak není to z té oblasti? To musí být něco pro krávy, jako. Ne, jak u nás nic takový, žádný problémy takovýhle jako nemáme, že? Nějaký vážení. Ale, něco. A vlastně ještě s tím, jak jste říkali, hokejisti v létě... fotbalisti v zimě, tak já jsem v létě fotbalista nebo hokejista. Ty jsi obojživelný. Ty jsi jako Ester Ledecká. No, dřív to bylo jako v létě se hraje fotbal, zimě hokej, jo? Tak já to takhle mám. Celoročák. Obojživelník.